Drahý pane prezidente, a dnes především vy, budoucí premiére Babiši, milí soukmenovci, kavárenští podnikatelští šmejdi. Včera začal váš sjezd, shodou okolností, řekl bych šťastných, právě na výročí převzetí moci ve státě dělnickou třídou 25. února. Vypravil jsem se do ulic na pár zhromáždění a upřímně nestačil jsem se divit. Očekával jsem, že pokud se o vás, milý pane budoucí premiére, bude někde mluvit, pokud se o vás někde zmíní, tak s chválou a vděkem za to, co děláte pro to, aby bylo Česko zase veliké. Ale opak byl pravdou. Mluvili proti vám? Jako kdybyste s tím komunismem měl něco společného. Dokonce vás přirovnávali k nějakému Mussolini. Prý budujete fašistický korporátní stát, nebo tak něco jako on. Tak jsem přišel domů, hledal jsem na internetu, co to teda je, abych si v tom udělal jasno. No, ani Aeronet, ani Sputnik o tom nepíšou. A pak jsem něco našel. A musím vám teda říct, že to srovnání je úplně směšné. Tak za prvé, Mussolini nemluvil česky, ani slovensky, ani československy. On to byl nějaký Talián. Za druhé, Mussolini nekontroloval malé a drobné střední podniky. Ti zloději ho vůbec nezajímali. Pokud jde za třetí o ta takzvaná nezávislá média, dobře, taky je neměl rád. Ale proč? No, protože jsou skorumpovaná a píšou na objednávku, samozřejmě. No, proč jsou skorumpovaná a píšou na objednávku? No, protože ty lidi, co tam pracují, mají hrozně malý platy. Kdyby patřili do Agrofertu, tak dostanou dobře zaplaceno a nikdo je neskorumpuje. Protože samozřejmě, když má někdo hodně peněz, tak už po nich netouží. Jako vy. To dá rozum, že? Pane Babiš, braňte se. Braňte se. Když vám nadávají do fašistů, já teda na vašem místě, já bych je zavřel nejmín do koncentráku.